Dobrý den, dneska jsem dostal pozvánku do pořadu Pro scéno a budu pro vás zítra vařit. Tak vám chci ukázat, že všechno budu dělat z domácích čerstvých potravin. Tu je moje zahrádka. Tak. Pojďte dalej. Rajčiny. Rajčiny, domáce rajčiny. Vidíte? Saláty. Petrželka. Na chuť voňavá kopro. Pažitka. Dobrá. Tady okurčičky. Pojďte dál. Ještě vám chci říct, budu pro vás vlastně teďkon vařit lečo. Lečo, takže na rajčiny potřebujeme. Na lečo potřebujeme rajčiny. Pažitku. Hodím tam aj okurčinu. Ke dubničku nebudem dávat, to ne. Salátik. To tam taky nebudeme dávat, to tam nehodí. Ale papričky. Papričky hodíme. Krásné. Natrháme. A udáme čerstvé. Tak. Dalej. Dalej už nemáme asi nic. Pak už jedině nějaký salámek či kabanosek nebo klobásku. A tu uděláme taky domácí. Tady máme vlastně připravenou klobásku. Támhle. Už na půl. Už se docela klepe. Takže bude, jo?